sportu a jeho propojení se zimním stadionem. My jsme na zastupitelstvu 16. března podepsali smlouvu o správě sportovních zařízení, kdy od tohoto datumu město přebírá provozní a drobné investiční akce v celém areálu. Jedná se nám o to, že tělovýchova a současná situace tělovýchovy v České republice neumožňuje dávat do tohoto areálu, do majetku, který je tělovýchovy, tolik peněz a tolik prostředků na údržbu, než kvůli na investice, na revize a tak dále. Byla vypracována smlouva, která je velmi podrobná, velmi konkrétně určuje povinnosti města, povinnosti oddílů, povinnosti tělovýchovní jednoty. Představujeme si to tak, že přes naši příspěvkovou organizaci sportovní tělovýchovné a rekreační zařízení vstoupíme do tohoto areálu tak, že budeme zajišťovat denní provoz, revize, opravy a to všechno bude řídit ředitel Starzu pan Vokatý. Další část je provozní řád celého objektu. Tam jsme přesně domluvili podmínky, za kterých budou jednotlivé oddíly tyto své prostředky nebo své hřiště, své kabiny používat, kdo to bude platit, kdo to bude opravovat, jakým způsobem se budeme domlouvat na celkových investicích. Čili to je smysl smlouvy o správě sportovních zařízení a já věřím, že jsme udělali velký krok práce pro to, aby ta veřejnost viděla, že ten areál se bude k lepšímu rozvíjet. Původní smlouva byla postavená tak, že se jednalo o bezúplatný převod pozemků tělovýchovy na město po skončení blokace, která bude ukončena v červnu 2014. Toto znění se nelíbilo auditorovi města, který požaduje, aby v účetnictví to bylo zavedené jako úplatný převod, který bude ve výši nákladů, které město vloží do areálu, do provozu a do rekonstrukcí po dobu trvání této smlouvy. Oba nároky se započtou a převod tak bude fakticky bezúplatný. Firma Bachl je mezinárodní koncern s výrobními závody v Německu, Česku a Maďarsku. Vyrábí moderní izolační hmoty z polystyrenu a polyuretanu, polyetylenové stavební a balící fólie, parozábrany, stavební výrobky z betonu, plastová okna a dveře. Milan Bašta z oddělení zakázek vám v následující reportáži prozradí, jaké služby a výrobky nabízí bohumilická pobočka firmy Bachl. Společnost Bachl je koncern s tradicí od roku 1926. Výrobní závody v České republice, Německu, Maďarsku a obchodní zastoupení v dalších státech střední Evropy nabízí širokou paletu výrobků a služeb v řadě specializovaných oblastí stavebního průmyslu. V České republice vyrábíme plastová okna, žaluzie a sítě ve výrobním závodě v Bohumilicích. Okna a dveře, vyrobené společností Bachl, nacházejí uplatnění v novostavbách i při rekonstrukcích rodinných domů, při revitalizacích panelových objektů a také v rámci občanské a průmyslové výstavby. Vysoká kvalita našich oken a dveří je založena na špičkových parametrech použitých materiálů a komponentů, zejména profilu systému Trokal, vysoce odolného kování značky Mako a využití nejmodernější výrobní technologie. Novinkou výrobního programu je zavedení nové profilové řady Trokal 88+, se stavební hloubkou 88 mm, která nastavuje novou úroveň v konstrukci, designu a technických parametrech plastových oken. Použití je především určeno pro nízkoenergetické a pasivní domy, kde je kladen velký důraz na úsporu energie. Plastová okna a dveře Bachl jsou standardně osazována izolačním dvojsklem s nerezovým rámečkem s hodnotou snížení hladiny hluku o 32 dB. Použitím speciálních zvukově izolačních skel může být tato hodnota ještě zvýšena. Zákazníkům poskytujeme kompletní servis, který spočívá zejména v technickém poradenství,
zaměření na místě stavby, zpracování cenové nabídky a dodávku oken včetně dopravy. K dodávce výrobků nabízíme demontáž stávajících a montáž nových oken a dveří, včetně zednického zapravení a likvidace. K našim výrobkům dodáváme standardně příslušenství, jako jsou například vnitřní a vnější parapety, předokenní rolety, žaluzie, sítě nebo příslušenství zajistíme dle individuálních přání zákazníka. Naší snahou je naplnění individuálních technických a estetických požadavků zákazníků, čímž získáváme nové zkušenosti a inspiraci a společně tak posouváme laťku kvality našich výrobků a služeb. Společnost Bachl je držitelem certifikátu jakosti ISO 9001, ISO 14000 a ISO 18000. Využijte našich jarních slev a kontaktujte nás na našich internetových stránkách www.bachl.cz nebo nás navštivte v naší vzorkové prodejně ve výrobním závodě v Bohumilicích. Rodinný dobrodružný film Město Empr bude promítáno v sobotu 2. května od 18 hodin. Film vypráví příběh lidí žijících v podzemním městě, postaveném dávnými staviteli. Po celé generace lidé v tomto městě přežívali za svitu obrovských elektrických lamp ze zásob určených na 200 let. V průběhu času se však nešťastnou shodou okolností na odkaz stavitelů zapomnělo. Město se ale začíná postupně rozpadat a co hůř, zásoby se tenčí a stařičký elektrický generátor pomalu dosluhuje. 12-letá Lina se svým kamarádem hledají cestu ven z města na vlastní pěst. Cestopisná projekce Romana Kýblbeka Island ledová země je připravena na neděli 3. května od 18 hodin. Přijďte se podívat do země ledovců, fjordů, gejzírů a elfů při velkoplošné projekci. V pondělí 4. května proběhne v galerii Ušaška v městském kulturním středisku slavnostní vernisáž absolventky Ivy Hadravové, bývalé žákyně a současných žáků výtvarného oboru základní umělecké školy. Výstava bude zahájena v 18 hodin. V úterý 5. května bude od 20 hodin promítán horor Psycho. Anthony Perkins jako duševně nemocný Norman Bates. Jeho starý ponurý dům slouží jako příležitostný motel a rozhodně není místem klidného odpočinku. O tom se přesvědčí i Marion. Soukromý detektiv a Marionina sestra se vydají po stopách zmizelé mladé Marion. Smrtelné napětí stoupá, až nakonec vyústí ve strašný a nevyhnutelný závěr. Film se zdaleka nespoléhá pouze na doslova fyzický šok sprchové scény, v níž z filmu mizí do té doby hlavní postava smyslné zlodějky na útěku. České filmové drama El Paso bude promítáno ve středu 6. května od 20 hodin. El Paso je inspirováno skutečným osudem romské vdovy, matky 9 dětí. Filmová rodina Horvátových má dětí 7. Příběh začíná okamžikem nečekané tragické smrti otce. Matka Věra najednou stojí sama proti úřadům, odhodlaná udržet svou početnou rodinu pohromadě za každou cenu, jenže zoufale nepřipravená. Sociální odbor dává k soudu žádost na odebrání jejich dětí a následné svěření do ústavní péče a ze dne na den jsou vystěhováni na periferii do sociálního bytu o jedné místnosti. Na čtvrtek 7. května je v městském kulturním středisku ve Vimperku připraveno představení divadelního souboru Kostčkyně. Komediální horor Hrobka s vyhlídkou můžete shlédnout od 19 hodin. Všechny reportáže dnešního vysílání jsou již vyčerpány. Děkuji vám za pozornost při jejich sledování a těším se na vás při dalším vysílání televizního studia Epigon.